Ještě takhle před začátkem videa se chci moc omluvit za Pandu špatný zvuk, ale při natáčení, aniž bychom to věděli, tak se u něj u nahrávání nenahrál aniž to zvuk, ani bohužel obrazovka. Takže tam dám titulky a doufám, že si i přes tuhletu technickou chybu užijete tohle video. Let's go! Jsem připojená, jsem ve hře, je to dokonalý. Takže ahoj a my vás vítáme u pokračování z The Mimic, tady s Pandadogs a se mnou, s Bugem a hrajeme teda Mimic a já si myslím, že se rovnou můžeme připojit na hru a začít křičet do mikrofonu. Přesně tak. Dobrý, tak jo, jdeme na to. Tak já vytvořím lobíčko, rychle. Takže dáme create lobby, control, chapter 1. Jinak oba stříletí, že jsme úplně dubové, že jsme to žrali třeba... Přesně tak. Control, chapter 1. Game contains flashing lights and jump scares, to je fakt super vědět. Kde jsi? Kam já tady stojím? Jehoj! Dobrý. Teďko, počkej, stůj. Teďko nemáš tu mikinu, co jsi měl předtím. Avatarovi. Nevadí, jdeme. Jo, my musíme na druhou stranu, myslím teda. To na iPadě, takže se to jo. Jo, tak na druhou stranu. Tady pojď dozadu. You spin me right round, baby. Takže jdeme. Je takový speciál, který se dozvíte, co vždycky děláme na konci videa. Jo, bude speciál. Pojď sem, takhle, tady je hezký baťůžek. Takový růžový baťůžek. Tady? Kde jsi ty? Koukej. Já na ní chci vyšplat. Nemůžu na ní vyšplat. Tak já půjdu takhle sem. Točit se dokola. Pojď, začni se točit. Jo, není, no. Jo, a já nevím, jo, my musíme tam. Koukáš? To je taky takhle dobrý. Helikoptér. Ne, jdeme tady. Kde seš? Tady. Kde jsi tady? Kámo, ty jsi se přešel něco. Tady u těch dveří jsem. Tak jdeme sem. Když jsem ještě nebyla. No, to nejde. Já jdu k té budce. Kde jsi ty? Musíš do těch dveří k té budce, k tomu bazénu. Já tam jdu. Počkej k té tělocvičně. OK, líbilo tohleto místo. Teď zavřu. Ahoj. A je, to jsem se bála. Mám klíček? Můžeme mít. Já ti dám. Ne. Tak jdeme. Je tady můj oblíbený stromeček. Jo, takže tady máme zase stromeček. Tak. Tady vlastně tam nemusíme jít. Kámo, ne, tady vlastně jsem měla ten jumpscare první. Ne, já tam nechci. Takže jdeme. Pojď se mnou. Ano, jdeme. No, mám. Co to bylo? Fuj! Found the key. Jsi našel nějaký klíč? Ne. No, teď jsme dělali první jumpscare, já jsem ho čekal, jo, když jsem to možná nějaká... Tak bude brečet ta týpečka. Ona není plakací dítě. Ahoj. Neplokej. To je prostě kovboj.
A nemůže se třeba rozsvítit? Tak jdeme sem do sklepa. Počkej, tady není jumpscare? Ne, až potom dál. Kde jsi? Jdeme tady. Jo, tam je jumpscare. Nevím, ten jumpscare vím, že je 100% někde přes ten most. Jo, tady bude plaka. Tady už rostou stromy ve sklepě. Jak dlouho ti mám říkat, že tady není Sergio Ramos? A jak tě mohu sejmout? Jdeme, pojď. Já nejdu takhle blízko k ní, ona je Ježíš. Já ti jumpscare, ty jo. Já k ní nechci úplně blízko. Ale jdi tam první. Dal ti to jumpscare? Já jsem ho nevěděla. Mě taky ne. Mě to, ale trhlo to se mnou totálně, kámo. Vodička, šploucháme se tu ve vodičce. Mimik je strašně... No již jsme natáčeli první díl. Takže první díl... Jak běží, strašně rychle cupitá. Jak cupitá, kámo. Vidíš, tady už si slyšíš zpívat, už tady, kámo. Tak jo, já se nekoukám, nic neslyším. Do prčic. Já jsem teď koukal. Kámo, tady ne. Ne. To je nejhorší tohle. Ono těch částí, hlavně, že teprve jsme na 10 minutách jakoby gameplaye. Tak jo, jdeme tudy. Jsem u toho Japonce. Takže máme klíč. Buší mi srdce. Já mám pocit, že u té lampy tě to jako neochrání, ale... Počkej, jdu to vygooglovat. Mě bezpečí bezpečí. No a tohle si prosím teďkon zapamatujte. Ještě se to bude hodit. Šla bych tudy. Teď tudy. Tudy ne. Zpátky k lampě. Vypadám, že vím kudy. Tudy ne. Tak tudy ne. Musím si v hlavě zmapovat jako ten... tu mapu... My si to potřebujeme projít. Tak buď teďkom půjdeme doprava. OK, představ si tu, jakoby to bludiště jako jednu velkou mapu. Teďkom, když jdeme doleva, tak na levé straně je ten Číňan. Potom, když jdeme, tak zpátky, jakoby když jsme u toho Číňana, tak vycházíme a napravo od nás je vlastně ten, jako tady, jakoby ten začátek. A potom, když... No ale doleva je dead end, takže my musíme jít odtud doprava, podle mě. Nějak. A nebo jít prostě rovně, ale tak to se dostaneme i tak, protože to stejně nemůže být nic uprostřed. Mně se klepou ruce, já jsem vůbec úplně... Tak víš co, tak mě veď. Ne. Pryč. Buší mi srdce tam. Jí naběhnu, podle mě. Ne, tudy ne, tady jsme zpátky. Kam my to prostě nemůžeme najít. Musíme doprostřed fakt. Musíme fakt jako být rovně. Ne, to není dobrý nápad se rozdělovat. Protože my se potom nenajdeme. Já se orientuju, víš, docela hodně. Pojď jako na start, jestli tam trefíš. Jo, dobrý, ty seš tam. Tak pojď za mnou, jo? On je 100% někde u těch dveří. Jo, je tam, zpátky. Pryč, zdrhej. Jo, zdrhej ke světlu, jinak by mi nehrála ta hudba. Já jsem schovaná. Nelekla jsem se, ale zabila mě.
No ne, fakt Já uprostřed. jsem profík, chápete, takže já jsem... Kde jsi? Já jsem přežil. Mhm. Já mám ten klíč taky. Máš, já vím, že jsi na druhé straně. Já vím, že máš klíč, no. Já už jsem ty dveře, už jsem už ní totiž byla, podle mě. Já už jsem jednou byla. No jo. To tě zabila? Ty jsi šel naproti? To bylo docela ulička. No protože... Tak jo, já jsem utekla, já jsem v pohodě. Dobrý den. Já vím přesně, kde je. Mo nevím, že ona tě vlastně zabila. Sorry, tak nevím. Kde je ten Číňan? Ten je tady někde, ne? Jo. Anti-ASMR. Sušenky. Mňam, mňam, mňam. Mňam, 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 mňam. Já jsem Mňam. Po jedné sušinkové pauze později. Ok. Já na telefon natočím kocoura. Tebe, proč to dělám? Co to dělám? Teď mám natáčet. Tak a pojď to zahrát za mě. tak jdu já. Muži mi srdce. Ona je za mnou. Jsem na startu. Potkáme se tam, nebo se Já jsem ztracená. Dobře. Super, já jsem u tohohle místa, kde jsem jednou potom takhle díky tomuhle místu našla to takovým divným místnosti, kde je jediná věc a je tam lampa. No jo. A víte, jak jsem říkala, že je u těch světel bezpečno? Otestovat funkčnost těch světel. It's the motherfucking Eagle Double G. Nefungujou. Jsem mrtvá. Zase. Fakt super. To nevíme. A víme že to, že jsem se ztratila. Víme to, že běží za mnou, protože ji slyším. Já zkouším taktiku vždycky doleva, když to nejde, tak půjdu někudy jinudy. Já nemůžu běhat! Já nemůžu běhat! Já nemůžu běhat! Já už to rád nebudu. Natáčíme už půl hodiny a jsme furt na tomhle místě. No nemůžu, ono to nefunguje. No way, kámo, bude plavat v místě bez vody. Já jsem se ztratila, nemám ten klíč. Teď chodíme a... Já jsem ji viděla. A ona tě neviděla? Ne, ona takhle šla přes řek. Ona byla a ona mě neviděla. Já jsem byla, kámo. Nekřič. Pomoc, já to fakt nezvládám. Totálně. Zase. Já se tam ještě takhle nakoupila, kámo. Ona mě úplně zdraví, kámo. Já jsem furt jenom v uzavřený uličce, dopadá. Ne, furt na tom stejný místě. Super, já už jsem zase u toho Číňana. Já tu furt chodím v kruzích reálně. Panda Dogs je naše naděje. No, to bych neřekl. Víš, jak ji nalákám ven? Já jsem mě neštívila. Jo, to jsem mě neštívila. Borka prostě za mnou chodí na dovolenou. To mi byla do náruče. Úplně kámo nejvíc. No, není zabugovaná. Ona prostě kempí. Viděla jsi ty dveře? Ne, byla jsem zase u toho obrazu a tam mi vběhla do náruče. Nebo já jsem jí lépe řečeno, já jsem jí vběhla do náruče. Že? Mě není místě, musíš vylít ven ze svojí. Takže jsem nějak zabugovaný spíš ty? Ne. Kámo. Je to nemůžu, já teď To znamená, že ona chodí v kruzích. A že já jsem úplně v Ona tam je furt, takže já, jestli bych tam šel, tak já na to ani nemám 3 sekundy. Ona prostě hnedka zabije, protože mě uvidí. Lidi, tohle by to chtělo hrát s nějakým profesionálem.
A prostě běžím na to kašlu. Ty jsi v nějakým dead endu? No, není to jeden. A vypadá to jako jeden. Byl tam jeden na chvíli? Jo. Já jsem se dostala zde na začátek, já jsem zase celý obešla. Burka je prostě tak, to nemyslím teda, ale prostě ta burka kámo. Pomoc! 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 Dobrý, tak teďko zjišťuju, kde to je! Zjišťuju, kde to je! Já jsem u dveří! Otevři je! Ať je tam! Ne! Yes! Mě to teleportuje! Yes. Kámo! Ejo! My jsme geniální. Takže to nevyrovný. Vidíš, já jsem ji takovou odvedla? Byla jsem už úplně, jsem doběhla na začátek. Kámo, musím na to musit No, ale tohle to nás bude nahánět, podle mě zase. Jo, bude nás nahánět, podle mě. Říkal jsi, To nejde zavřít, takže... Je, ale tohle vypadá docela hezky. Kdy byl den! podle mě tady budou sošky. Ne, ty budou až dál určitě. Já nesnáším v hororových hrách dlouhý cesty. Prostě znamená něco blbý, já jdu pozadu radši. Ty běž normálně, půjdu pozadu. A budu takhle spíš vedle tebe. Já budu taky pozadu. Ne, tak já jdu dopředu. No, tam něco vidím. To je mimik. Jo, je. Jo. Jak posiluje, ne? Ne, hraje na banjo. Burka hraje na... Si myslí, kámo, ona se transformovala, ty vole. Jako tu na se... Pojď tady vedle mě. Dá za chvilku jumpscare. On je díky. Ne, já jsem horolezec. No, Jsem horolezec. on je zavřený oči. No, doleva. Já vím, kam jdu. Dostal jsi jumpscare? No. Já taky ne, ale zmizela prostě. Tady? Kde? Tady je farma. Ukaž, počkej, já musím za ním. Kde? Kam jsi šel? A tady. I haven't seen you around before. Well, please be careful around here. My brother recently went into the city and he hasn't been back since. I don't know how much longer I'll be able to stay here. Jo. Počkej. Jestli uvidíš ženu hrající na takový nějaký to ukulele, prostě to jmenuje Biva, je pozdě. Je už pozdě. Já nesnáším ty jumpscary. Nemůžeme tady zůstat s tím farmářem, on je docela cháber. Takže tím to bohužel budu muset hodně trapně ukončit, jelikož Pandadox se bohužel odpojil a tím celé nám to zkazilo natáčení a nemohlo se pokračovat dál. Ale brzo vyjde fakt skvělej nabitej třetí neboli druhý díl tý Mimic, kde to konečně dohrajeme chapter 1, takže budu moc ráda za like nebo za jakýkoliv odběr a určitě se těšte na chapter 2. Takže mějte se krásně a asi čau.